jménem Základní školy Vláda, družiny a Sdružení rodičů přivítala na 9. ročníku svatomartinského průvodu. V pátek nám počasí moc nepřálo a museli jsme tuto akci posunout na dnešní den. Pevně věříme, že to bude krásně strávené nedělní odpoledne bez kapek deště. A co nás čeká? Průvod nám zahájí tematickými písničkami Cecelčata. Je to sborek těch nejmrších v našem kostele. Potom se vydáme se svatým Martinem, který jede na koni Landy a doprovod mu dělá poník Ferda. Půjdeme k Sokolovně, kde nás čekají táboráky, na kterých si můžete opéct špekáčky, nebo si můžete zakoupit již ogrilovanou klobásu. Pro děti je navařený čaj a pro dospělé svatomartinský svařák. Ani vedle něho, ale v bezpečné vzdálenosti za ním. Závěrem bychom chtěli poděkovat Tereze Míčové za zapůjčení koně a městu Slavičín za podporu. Přeji vám, ať si toto nedělní odpoledne příjemně užijete a teď... Pohled, jak tady krásně svítí ta různá světýlka, plápolají táborové ohně. Ano, a těší se uvidíte taky na velkolepý ohňostroj, který odpálíme 18 hodin.